Ahoj, já zdravím dalšího videa. A mám tady další díl ze série Zpátky do globálu. No. Jsme na menáži. A snad se nám dneska bude dařit. Ahoj. A hele. Nothing defaults. Behind, palace, palace. Bad guys, eps. Nice. Pushing up ramp. There's an AK down. CZ. Rolling jungle. Smoke. Jungle. Orb CT. Ty vole. Co dělá tenhle tady pořád? Proč už dávno není nikde jinde? Aha. Oh. Ten má nějaký pink. Všichni máme nějaký ping, nějaký server. Red room. Nice. Fuck you. Short down. Connector. OK. Samozřejmě chtěl jsem fake plant, no, ale tak. Očividně týpek má jiné plány a v týce píchnu ještě než já vůbec budu moc fake plant not. Really? OK. Avo? Window 1 HP. Boosting, yes, still picking up short. Já jsem potřeboval sebrat to AVO, no, ale tak se tak nějak nedalo, no. Bo jasně, že tam bude takhle holdit. Side down. OK. Asi ty kud buff byl, že jo? Nebo na ty fucking prostě ty. Ale že tam takhle tři pozabíjel, tam jsou. Aha. Oh my god! Half HP. Whoa. What? No crosshair. Pohodička, ne? Tak to je špatně, si chcíhnu po čase. B player down. What the hell? Short. Low zone. Lamping up. He's still short, just an M4 in apartments. Not. Whoa! Save me to M4! Tak nic. Stairs? Kamo! Oni! Jaha, on co dělá, já nevím. Bejti. What the fuck they lacked? What?
from them. One short. To si jak to, 10 HP short. A my že má 25. Really, I get fucking picked for flash. Well, great. Nice camo rush. Right side. Okay, takže změnil jsem na 4-3 s okrajima. Trošku jsem pozměnil crosshair, tak uvidím, jak to teď půjde. Věřte mi. Jo, věřte mi. OK? Made one. Down. Pillars down. Underpills. Oh, jo, to byl tenhle dobrý. Sandwich. Dej. Parkever. Taktiky. CT1. Oh, he's in HP. CT down. Side, side, side. Ninja. Pushing paratrip. Fucking cool for timing. Side, take careful. Side, take, can be CT. Chair one. Myslím, že insta hlava, ty vole. What? Vidíte ty lagy, to je strašný server. Window, window. On je jungle. Dobře. Of course. Okay, catch for the wall. Short down. Connector? Yeah, connector, connector, connector. I'm low. Pull me some short, half HP. No way. Oh, oh my god! Right side. Ty vole. Ale jo, trefil jsem to, dobře znám na aim do toho konektoru. One is chair. Last guy is chair. Bomb is down, kid look. Whoa, what a flush. Lovely. Sandwich. Connector. No, tetris, tetris, tetris. Down. It's down. Really? Tohle udělá jenom na to, aby... Ty vole. Okay. Yeah. One more. Going back. Short one. Short down. One's chair. Jump, jump, go. No way. On the X. I think he went to B. Never mind, he's on A. Other guys, jungle. Throwing a grenade.
On to stihne normálně. Sandwich. Jebo. Ano. Já no. Ty vole, tady nešlo co. Op apartments. Where they gonna be? Yeah, yeah. Last guy has an AWP behind the side. OK, v životě jsem neviděl jako OK, píknout jsem M4 AKčkem takhle točekem, jo, ale AVM takhle? Fakt, já mám přiznat, že takhle jsem nikdy neumřel. Že mi takhle někdo píknul AVM. A to mám nahráno kolik, 3K hodin? 4 roky CSka? No dobře, reálně tak dva roky jsem ani nevěděl, že takovýhle spot existuje, jo, ale prostě. Víte, co myslím prostě, jo, že hodně rare to takhle někdo čekne, hodně, málo často. Op, já půjdu na 3 to 4 apartments. Flash palace. Huh, to jsem myslel, že už nedám. Out ramp. Tetris 1. 2 Tetris. Yeah, man out. Yeah, low. Nice. Ramp. Let's go! Tak crankup nepředpokládám, no. Ale clutch case, prosím, nemi taky clutch case. OK, nevadí. Tak jo, takže to bude dneska tady soběra všechno. Close win nakonec. Změnil jsem teda rozlišení na 4x3 s okrajem a zase jsem pozměnil crosshair. Tohle mám myslím stejný, já tohle mám stejný naštěstí. Wow! Dobře, je tam global sice, ale Eagle a Lemko. A my hrajeme v týmu full supreme, tak to není asi úplně dobrý. Ještě budu asi daleko, protože já jsem jednu hru hrál a mimo kameru. Jo, že mi nebylo úplně nějak nejlíp, necítil jsem se na to, že budu točit, no a taky jsem tu hru samozřejmě prohrál. A ještě k tomu jsem nehrál úplně nejlíp, no takže. Takže tak no, každopádně dneska win, doufám, že do 500 vinu opět hodím globál, když tady vidím ty 491, a jinak tak doufám, že se uvidíme zítra v 16.00, případně u nějakého dalšího videa, pokud vás cokoliv zajímá, zeptejte se v komentářích, a config budu mít asi nikdy, protože jsem chtěl vydat config a to bude předchozí nastavení, a už mám zase jiný. Tak jo, ahoj.